Ahoj tady Rýša, vítám vás u dalšího videa na kanálu Nixa. Dneska tady pro vás mám takovou kratší recenzi této legendární karetní hry Bank. Tato hra Bank z prostředí Divokého západu je extrémně populární a to nejenom ve světě, ale i u nás v České a Slovenské republice. On je taky důvod, proč je tady tato hra tak strašně oblíbená. Je to velice jednoduchá hra, ale přitom velice, velice zábavná hra. Bank je rozhodně hra, ke které budete potřebovat víc hráčů. Minimum tady pro tuhle verzi je 4 až 7 lidí. Ono je potom rozšíření, o tom se budeme bavit v jiném videu, který se dá hrát už v 3 lidech a můžete to hrát až v 8 lidech, ale tady tu základní verzi můžete hrát od 4 do 7 lidí. Průměrný herní čas jedné hry je kolem 10 až 20 minut a doporučený věk je od 8 let. Jeden z těch důvodů, proč tato hra Bank je tak strašně populární. Je ten naprostý minimální herní materiál a ta jednoduchost té hry. Všechno, co budete potřebovat ke hraní, je v téhle malinkaté krabičce. Je tam celkem 110 karet. Tady tohle, z toho, co mám před sebou, to je ono. Uvnitř máte potom ještě dva návody, jeden je v češtině, jeden je ve slovenštině. Mezi těma kartama, co jsou uvnitř, jsou tady tyhle speciální karty. Tohle z jsou karty s nápovědou. Tohle z se určitě bude hodit obzvlášť pro hráče, kteří hrají tu hru poprvé nebo teprve vzatím. Začínají tedy s tou hrou Bank a ještě neznají úplně ty symboly. A hodně to při těch prvních hrách pomůže v orientaci, vlastně, co s těma kartama můžete dělat a jak s něma můžete hrát. Tady v té hře budete hrát jednu ze čtyř rolí. Tu roli dostanete přidělenou na začátku hry. A v podstatě nikdo během té hry by neměl vědět, kdo jsou ostatní hráči, jakou roli mají vaši protihráči, po případě spoluhráči. Jediná role, která je odhalená od začátku hry, je šerif. Ten je v té hře vždycky jenom jeden. Ve hře, kde bude hrát pět nebo šest hráčů, bude ještě jeden extra pomocník šerifa, a když vás bude hrát sedm, tak tam budou dva pomocníci šerifa. Když budete hrát ve čtyřech lidech, tak tam žádný pomocník šerifa není a je tam jenom šerif a potom všechno ostatní jsou kdyby padouši. Stejně tak jako šerif je ve hře pouze jeden jediný odpadlík. Ten je samozřejmě skrytej, nikdo neví v podstatě, kdo je odpadlík až do konce hry. A potom všichni ostatní jsou banditi. Ve čtyřech a v pěti hráčích jsou tam dva banditi a když hraje šest nebo sedm hráčů, tak jsou tam tři banditi. Na začátku hry začnete tím, že vyberete ten příslušný počet karet, kolik potřebujete k tomu počtu hráčů, zamícháte to, náhodně to rozdáte, každý se podívá na svoji roli a všichni ostatní, kromě šerifa, musí tu svoji roli udržet tajnou, tak aby nikdo ostatní neviděl, co hrajete za roli. Šerif jediný oznámí, hele veřejně, já jsem šerif a samozřejmě jako zástupce zákona bude prostě to veřejně známá osobnost. Všichni ostatní musí prostě tajit, co jsou zač i když jsou zástupce šerifa. Pokud hrajete jako odpadlík, tak vaším cílem je v podstatě porazit šerifa, zástupce šerifa a všechny bandity. Doslova tak, abyste zůstali jako poslední ve hře, tak abyste vyhráli a v podstatě se stali novým šerifem. Jako zástupce šerifa je vaším úkolem pomáhat šerifovi chránit šerifa. Pokud šerif přežije a šerif vyhraje, vy jste vyhráli taky. Samozřejmě banditi to mají jednoduchý, jejich cílem je porazit šerifa. A jako šerif je to v podstatě pravý opak odpadlíka. Šerif musí porazit toho odpadlíka a všechny bandity, aby vyhrál. Poté, co si rozdáte ty role, je čas si rozdat jednotlivé postavy. Tady tohle je balíček z posta malá. Poznáte to tak, že za zadní stránky jsou kulky. A tady z té přední je vždycky obrázek té postavy, její název, počet životů, to je ten počet nábojů, kolik má, a pak nějaká speciální vlastnost, co má každá postava, jak kdyby svoji vlastní unikátní vlastnost. Jakmile vyřešíte tyhle postavy, dáte to bokem a v podstatě tím končíte tak nějak chystání té hry. Teď už je jenom čas na to použít tady tyhle herní karty a tohle je v podstatě to, co budete do konce hry používat. Já jsem tady tyhle ty karty rozdělil na dvě hromádky, jenom aby se mi to líp vysvětlovalo v podstatě, ale tady ty karty zamícháte pak do dohromady. Z téhle strany máte bank a je to jak kdyby rozstřená karta, takže tohle, tohle je to jediné, co uvidíte. Nepoznáte, co za kartu si vytáhnete, ale jsou tam v podstatě dva efekty. Potom jsou rozšíření, tam jsou potom další karty, ale k tomu se dostaneme až, jak říkám, ve speciálním videu, kde se budeme bavit o rozšířeních tady pro tuhle hru. V té základní hře máte pouze modré okraje, to jsou v podstatě trvalé karty, které zůstávají na stole a mají nějaký dlouhodobý efekt. A pak tady tyhle ty ostatní karty, a to jsou v podstatě takový pískový, to je taková písková barva, a tohle jsou jednorázové karty, které mají prostě jednorázový účinek, a potom je odhodíte pryč. Na začátku hry budete moc v podstatě útočit jenom na svoje sousedy, takže člověka, co máte po levici a po pravici. Pokud byste chtěli útočit na nějaký další, tak už budete potřebovat buď nějaký vybavení nebo nějakou úpravu té hry. Tady jsou potom samozřejmě karty. Kromě těch zbraní jsou tady ještě tady tyhle ty modré karty, které nějakým způsobem upravují, kdyby ty herní pravidla. A můžou vám pomoct, nebo naopak můžou škodit těm ostatním, a nebo dělá nějaký jiný situace v průběhu hry se pomocí tady těchhle karet snažíte nějakým způsobem bojovat proti těm vašim jak kdyby protihráčům a stejně tak pokud je dostatečný počet hráčů a pokud máte nějakýho jak kdyby, spoluhráče, tak se mu snažíte pomoct. Fore v tom, že v podstatě během hry by nikdo neměl vědět, kdo je kdo až na šerifa. A to je taky jedna z těch věcí, které tady na téhle hře Bank tak strašně zajímavá. Tady ta hra na skrytou identitu, kdy v podstatě nevíte, kdo je kdo, kdo je proti vám, kdo je s váma. Ta komunikace mezi těma hráčema, ty různé lsti, co děláte, jo, ty lži, co si říkáte mezi sebou, prostě ty nástrahy, co jeden na druhý okladete, aniž byste věděli, jestli to váš jak by spoluhráč nebo proti hráč. To všechno tady z téhle hry Bank dělá celkem unikátní zážitek a přestože, jak říkám, je tady jenom 110 karet, a přesto z toho dokážete vytlačit neskutečné množství zábavy. Nemusím říct, že od doby právě, co jsem v Bang hrál, tak mě to strašně očarovalo, proto já i mám takovou celkem velkou kolekci toho bengu. Akorát jediná nevýhoda toho bengu je to, že prostě na to potřebujete víc lidí. Tady tu hru, kterou vám teďka ukazuju, je v podstatě ta nejstarší verze. To je ta karetní, tohle co je, kdyby ta základní edice. Dneska už jsou novější, protože tato už je se mnou nějakých skoro 10 let, takže to je už trošku starší hra. Těch verzi už teďka vyšlo několik. Já osobně nejvíc preferu tady tuhle tu základní karetní hru, hlavně kvůli tomu, že k téhle hře je nejvíc rozšíření a můžete tu hru nejvíc modifikovat. Takže já osobně určitě nejvíc na prvním místě doporučuji určitě tady tu karetní hru. Pokud byste třeba tuhle hru chtěli hrát ale neměli čtyři lidi, měli jenom tři lidi. Je velice jednoduché rozšíření, který můžete dokoupit tady k tomuhle, který umožňuje hrát od tří do 8 lidí, takže tam máte i plus jednoho a minus jednoho. Ve finále ale i tady tu základní hru můžete velice jednoduše modifikovat a hrát pouze ve třech lidech těch věcí, co můžete dělat s touhle hrou, těch různých modifikací a úprav, co můžete dělat, je úplně neskutečný. Obzvlášť česká slovenská komunita tuhle hru si celkem zamilovala, takže tady je celkem dost i na internetu různých typů, rád a různých triků, jak můžete tuhle hru upravit a samozřejmě pak to obrovské množství rozšíření, co oficiálně Alby vydalo. Jak říkám, je to velmi oblíbená hra a je důvod, proč je tak oblíbená. Já Bank rozhodně vřele, vřele doporučuju, pokud máte rádi karetní deskové hry, tohle to by měl být úplný základ. Takže pokud z nějakého důvodu jste o Bengu ještě nikdy v životě neslyšeli, tak tohle to je v podstatě moje recenze a nějaký můj názor tady o téhle hře. Já to vřele doporučuju, fakt tohle to je úplná legendární hra a já ji milu. proto vám ji vřele doporučuju. Kdybyste chtěli Bang koupit nebo nějaký rozšíření nebo nějaký jiný verze tady téhle hry, Samozřejmě podívejte se na naše stránky nixa.cz, tam najdete pár tady těchto vydání. A jinak, kdybyste měli nějaké dotazy nebo připomínky, tak dole pod videem jsou komentáři, tak mi můžete napsat. Jinak, za mě pro tohle video je to všechno, mějte se fajn, uvidíme se třeba zase příště u dalšího videa a do té doby, ahoj.